Hodně CS, k tím myslím 10. K tomu 4 čífe, 1 STBO. A vezmu to STBO. 4 číf z CS. Ještě toho čtvrtýho čítra. Tak já ho vemu. Okej, okej. Kolik je času? 20 vteřin. A to už nestihneš asi kolik. No my už máme, jsme full. Jste čtvrtýho čífa, jsme full. Má to už náhradu, jo? Jo, jo, jo. Dej mi nálety rychle. Nepojedeš na tomu. To může mám dát nálety? Trojice. A teď to odplášť. Úspěch. Baťák. Ty asi nepojedou. Ne. Ukážu nám, jak se to dělá správně, Sarty, no. A tak zase ostrovou, nejde. Já jen kamrál hilu, nic tam půjdu do nich. Takže pojedem. Vezmu STBO tohle. A ti jde jedno CSko ostrov. Zbytek všechny CSK, tohle takto. To půl už do jich kepu. Kuty se o to postará. A ty čífy hrajte jeden tohle hned a dva tady. Prosím vás, 4 CSK si vemte. A jedu sem na roh. Baráky. A zůstávám vzadu. Zbytek ofiko cap, ale pravděpodobně, že to je cap nevím minimální, takže cap není cílem, jo, by the way. Ano. Je to jenom vybejtit je na to, aby začali jet na nás. Hel vypadá, že jste. Tam musíte hrát, ne? Jo, my už jedem. Máme stráčí fanát. A oni nemají help, vyjďte help, vyjďte help, vyjďte help, vyjďte help, oba dva. Myslím si, že jedem do nich, Kalid, ne? No, jedeme. Mají camp. Náletní to. FIFA mají na bázi. Musíte jet, prosím. Ty to musíš náletnout. Jo, já to pak náletnu. Ale i tak či tak, crossujte se. Furt stejný pravidla, nic se nezměnilo. Crossujte tam, crossujte, jeďte tam, prosím, jeďte tam. Ještě jeden tank navíc k těm barákům, ještě jeden tank navíc k těm barákům. Pojďte. A zbytek, zabijte to, co je u těch baráků a pak se otočte a začnete trejit. Nice. Hej, ty dva čífy, otočte se jeden z vás na náš kep, otočte se jeden z vás směr náš kep. Pěte si 9-7 a čífa. Musíte se je 7, jde na to. Už farmějte ty čífy. Možná oba čífy z toho hilu. Tady cap, sem musí nějaký čífy, tady cap. Dekep. Ano, tři musíte jet. Vyjeďte to, no mají to, vyjeďte to. Ty čífy, pojďme, tyhle ty CSka, jeďte vyjeď ty čífy. Dekep, tři budou kepovat. 20 vteřin na dekep. Pojďte do kepu. Bez hápeček kepujou. Dva vyjeďte tohohle čífa a dva vyjeďte tohohle čífa. Blendí to s tím čífem za ten roh, blendí to. Jo, blendíme. Číf. A má dostal se za to. Furt to střílejte s těma čífama, střílejte to. Pojďme dekep. Lidé, nemůžeš tam prostě ne? Dekep. Vydrž, teď to udělám. Dekepal. Kempíku, stůj, Ebr. Ebr. Jo, nice. Vydekepuješ to ještě stále v hejlu. Vydekep, furt to jenom dekep. V pohodě! A už nikdo nechcípejte, teďka ne. To se ti řekne, když seš tak. Nechcípejte. Ty pičo, tak to. Nechcípejte, když někdo chcípne, tak se to prodlouží. Ži? Nice! Ty pičo. No. No. Tak už jsem v garáži, můžeš to pustit. To jsme rádi. Už se nejede, ne? Okej. Okay. Dáme ještě jednu? Mhm. Uh-huh. Jo.